Hej ty, mluvím na tebe. Já, přesně ty, půjdeš do Squid Gameu. Přesně tak, já lidi se dneska stanu tímhletím guardem a budu vás všechny kontrolovat, jestli umíte běhat dobře. Tím mám na mysli, že dneska budu kontrolovat, jestli zastavíte přesně na to, když se řekne červená. Čus, jsem Švrnýka a dneska do Švrnýku z dalšího Squid Gameu. Dneska tady máme hru, která se jmenuje Sniper Squid Game. A to je v podstatě o to, že my v té hře se staneme právě sniperem, který vlastně bude dohlížet na ten chod toho Squid Gameu. Jednoduše prostě budeme se snažit prostě třeba zabít nějaký lidi, který budou prostě podvádět, nebo prostě třeba na té červený vůbec jako nezastaví a podobně. To samé, když tam budeme mít podobně nějaký jiný minihry, tak prostě i u nich budeme kontrolovat. Takže já doufám, že se vám to bude líbit. Já osobně jsem už tu hru zkoušel na mobilu a mě to fakt bavilo, takže si říkám, je to aspoň něco jiného, než že kdybych se účastnil toho Squid Gameu. Nic, já to nebudu zdržovat, pokud se vám bude video líbit, hoďte samozřejmě like, určitě hoďte odběr, pokud se vám to video bude líbit. Na zvoneček samozřejmě taky nezapomeňte. Jo, a když tak by the way, merch máte v popisku videjka. Jdeme se do toho vrhnout. Hned na začátek tady máme takový menší tutoriál, kdy si můžete všimnout, že můžeme jakoby hejbat právě takhle obrazovkou, což je celkem docela takový fajn. Já skipnu tutoriál, protože já už jsem ho teda jel. No a jdem začít krásně hru. A? Co se stane? Ale. Tři z nich momentálně, jak si prostě šli dál a hejbou se furt. Takže jeden, ano, tady máme dalšího, nádhera a třetí. Já myslím, že nádhera, prostě jako pohodička. Pojďme dál. Ano, tak, a tady máme tamhle v dálce jeden. Bum, nazdar, a tady máme jednoho. Nádhera, jako dobrý, že vám to takhle vlastně se ráně ukáže, jinak by mě zajímalo, stíhaj to? 3 sekundy. Hele, fakt tu 2 stihli a zbytek to nestihl. No tak jo, my vám všichni nejmáme tady zdrhaj, takže já má takhle krásně. Můžu teďko všechny postřílet, takže úplně parádička, pojď sem. Nice. Hele, už jenom pár a máme to vyřešený. Ideál, máme to vyřešený. Já jsem spokojený. 25% máme skóre, nebo scope, chápem se. Další hru prosím, uvidíme, co tady budeme mít. OK. Tentokrát tady máme vlastně to, že vlastně dohlížíme na to, jestli teda někdo to krásně teda vyřezal nebo ne. Takže jdem se teda na to koukat. Haha, tamhle dáme někoho vidím, který začíná zdrhat, protože to podělal. Ano, ano, tamhle. Takže bum jeden a tady ještě bum, nazdár. Koho tady máme ještě dál, tamhle další, hele. Čau. Dobrý, tady týpek to dál a tamhle už zase někdo taky zdrhá. Já se docela spíš divím, že jako někdo ten z nich, co jsou tam jako u toho, takže jako je právě nechce zastřelit. Že to vlastně všechno dělám za ně já, to je jaký hrozně šílený. Ale jako why not, jako mě to nevadí, proč se tady takhle zabíjet lidi, že jo. Pse, pohoda. 50% a budeme mít nový scope, takže uvidíme. Hele, máme tady třetí hru, což vlastně bylo to, že vlastně oni tam teda jako zhasli. A počkej, mám jako fakt pozabíjet úplně každýho, jo, mi chceš říct. To si děláš legraci, ne? Ty kráso, hele, tak pojď ještě, pojď, pozabijeme kompletně všechny. A vlastně jako nevím, kdo teda potom ve finále ale jako zůstane. To se fakt přiznám, že nevím, hele, tady mám ještě jedno. Jsou všichni? Ne, ještě tady mám jedno. Tamhle jeden. Koho mám vlastně ještě všechno zabíjet? Hele, 75%. Pojďme teda dál, a co tady tentokrát máme? Vůbec jakože nevím, teď mám jako prostě zabíjet tamhle ty všechny, nebo jak to mám jako chápat, prostě jenom jakože, já nevím, mě teďko reálně přijde, že se prostě jenom trefuju, nic víc, že se prostě snažím trefovat, což jako nevím no, jako jestli je fajn s tím Squid Gamem, ale dobrý, hele mám 100%, tak pojďme to claimnout, teda to by to muselo fungovat. OK, tak pojďme teda dál. A co tady máme tentokrát? Ojojoj, počkej. Teď tohle už není lidi Squid Game. Tak teď se na to fakt reálně zhraví. Já tady budu prostě muset zabíjet lidi, nic víc. Aha, to bylo tak vážně tak jednoduchý. OK, teď tady máme teda další challenge, kde teda musíme zabít tady tohle týpka. Ano, a na druhé straně on se nesmí dostat k tomu autu, že jo? Bum, ale pohoda, prostě easy. Čekal jsem to teda jako horší, jo. Jakože, co se týče s tím Squid Gamem, ale teda jako nečekal jsem, že tady budou jako věci, které jako vůbec se s tím Squid Gamem vůbec jako... Jako... Vůbec nic s tím nemají společný, jo, co si budeme, jo, v podstatě mám na sobě jakoby...
právě ten outfit a to je všechno. Takže to se docela jako divím, no, tak jako nevadí, co se dá reálně dělat, jako, kdo to měl samozřejmě očekávat, že jako najednou potom tam je jako skemnou a kámo, tak už jako tohoto není prostě sniper challenge ze Squid Gameu, toto už je normální sniper challenge. Ale zatím v pohodě, zatím mi to teda jako jde, takže, ty jsou docela rychlí lidi, okej. Okay. Kámo, dělej, pojď sem. Dobrý, stačí, když nám jako namířím jenom, že jo, ale to je jednoduchý. Ještě pojď, dělej, hele, takhle. Pá. Parádička. No, dobrý. Tady si právě můžeme měnit ty skoupy. Já si už těším, že jakoby v podstatě já bych si měl jako to tady nechat jako nějak změnit, ale bohužel to nefunguje. Což nechápu proč, ale tak jako nevadí. Nicméně tady mi tam nějaký zdrhaj, nějaký tyhle ty bojovníci, nebo bojovníci ty, co jako chtějí prostě zdrhnout, takže jako pohoda. Prostě mě nikdo neuteče. Ale počkej, možná že jo, ale tam ještě někde v dálce jeden. Je pak seš. Tak, dobrý, mám ho. Jsem si říkal, že mi chce někdo zdrhnout, pohoda, dám já ne. Ok, dále jsou další dva týpci, který mi chtěli zdrhnout, jeden a druhý. To všechno? Jo, to je všechno. Jakože teď jsem fakt zvědavý, jak to dál stihnu. Tady je jeden, tady je druhý, tady je třetí a někde tady dole ještě čtvrtý. Ještě víc už jich tu snad není, ne? Ne, není, je to v pohodě. Ty kráso. Ok, hele, já bych možná viděl, že dáme poslední hru, nebo poslední jakoby střílení tady z tohohle z té hry a pak zkusíme nějaký jiný Squid Game, protože sorry, ale toto už s tím Squid Gamem nemá nic společného. Tak ať to dává aspoň trošičku logiku, chápem se. No, nevadí, takže počkáme tady na tohle týpka. Tam jsou další. Ok, tady máme dalšího. Ještě někde někdo? Ale tady jsou další dva. Ještě dobrý. To je všechno. Tak nakonec jsem lidi vybral jednu takovou minihru, která, jak to říct, no, nečekal bych, že něco takového najdu. Je v podstatě o to, že my tady máme jakoby jehlu a musíme vlastně udělat právě ten obrazec v té sušence. Přesně jak je to ve Squid Gameu, akorát já jsem to teda nikdy v žádné nějaké minihře zatím jako takhle nějak pořádně neviděl, takže pojďme se do toho vrhnout, pokusím se takhle teda vždycky udělat nějaký jakoby obrazec, aby to teda fakt jakože vyšlo, protože jestli to nějak jako pokazím, ne! Tak mě zabijou! Super, no, tak jako hned v začátku takhle jako chcípnout na nejjednodušším obrazci, to je fakt jako docela šílený, no. Takže jako pěkný, no. Takže pomalu, ale jistě, nesmím to takhle hrotit. Takhle, ano, prostě a pohodička. Mám to, dobrý, máme kruh, easy. Pojďme se, počkej, já musím už dělat asi ještě ostatní věci, aha, to mi nedošlo. No, pojďme rovnou pokračovat dál, jakoby do dalšího levelu, protože já bych chtěl právě jako pár těch levelů tady prostě jako udělat. Máme tady tentokrát kačenku, digráse, jako nechci říkat, jako kačenku mít tady v tom, no, jo, tak je to celkem easy, já jsem čekal, že to bude horší. Máme tu banán, ok, takže v reálu by byl banán podle mě hrozně moc těžký. Jakože šíleně, ale teda jako od toho tady máme tu hru, protože hra je jednoduchá. Takže za mě úplně totálně jako pohodička, teď tady máme zmrzlinu vyoperovat z toho, jo, ty kráso. To docela jako čumem teda, co si budem, ale docela dost by mě zajímalo, k čemu vlastně jsou tady ty peníze, 480 coinů, vůbec jako třeba nevím, k čemu by to mělo být. Jestli se mi potom jako za to odemknou nějaký věci, ale tady máme shop, počkej, pojďme se na to, jo, vy si vybíráte potom nějakou jinou zase jehlu, ok, počkej, pojďme se zapět tohle něco jiného nového vybrat, co to bude, ok, takováhle, no, šipka, zajímavý, takže já si šipku hezky vezmu a doufám, že mi ta šipka to tady nebude kazit, protože přece jenom nikdy nevíš, jo. Protože ta šipka může být fakt jako, no, jako velký problém, no šipka, šíp, že jo, to není přímo šipka. Pojďme teda dál, tady máme zase nějakou, ne, hned jsem to na začátek zkazil. Máme tady želvu, kterou úplně v pohodě jako nějak jako tady jako uděláme, takže není vůbec problém. Pohodička a mám to, easy. Želva je úplně taky úplně strašně jednoduchá, tak já se docela čumím, že ty jakoby věci tyhle ty jsou tak jako jednoduchý. Samozřejmě je to dělaný proto, aby jako co nejvíc lidí to udělalo, protože kdybyste to neustále nedělali a za to byste třeba dostávali reklamu, tak by to fakt jako nebylo moc jako přívětivý, co si budem, takže easy, zatím jako pohoda, mám to, no, easy, já jsem spokojený. Máme tady mráček, takže easy, ten by měl být úplně totálně jednoduchý. Mráček, tyjo, co na něm chceš pokazit, hele, tak má prostě to takhle vezmeš. Ano, ještě takhle ten konec, ano, tohleto a tohleto, máte mráček. To nechci říkat, ale mráček bych nikdy životě tam jako vykreovat nechtěl, to by bylo strašně těžký, si myslím. Třeba tohleto si myslím, že by mohlo být celkem jednoduchý, jo, těžko říct.
ale třeba fakt ten mrak, to musí být strašně těžký, ty kruhy tam jako. Víš, z toho to taky musí být docela těžký, ale v tomhle to má fakt jako těžko říct, no. Těžko říct, nikdy nevíš, protože vlastně to může zlomit samo o sobě, protože ta sušenka prostě může být nějaká jako blbě nalomená nebo blbě udělaná a seš v řeti prostě, no. Okej, pohodička. Nevím, nějaký balík to byl, nebo co sakra bylo. Okej, jdem se dovrhnout ještě teda dál. Mám tady žraloka, okej. Wow, jak to bych třeba ráně ani jako nečekal, že tady prostě jako budu vykrajovat z toho žraloka. Takže takhle hezký růžky, ano, dobrý. A hotovo. Easy, kámo. Prostě nejvíc. Dobré, dáme teda poslední level. Vidím to najednoduše, dáme poslední level. Oh, kámo, ne! Chtěl jsem říct, že to nejjednodušší, co může být, tak prostě dáme naposled, ale ne, já to hned instantně zničím, protože jsem to blbě klikl. Ale máme to nejjednodušší, co může být, a to konkrétně trojuhelník, lidi. Úplně na pohodu. Takže easy, dobrý, ještě nejposlední a mám to. Hele, nádhera. Já myslím, že tady můžu krásně skončit. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud hoďte like a třeba do příště zkusím najít nějakou lepší Squid Game hru, uvidíme no. Pokud uvidíme se příště a zatím, čus.